David Poliak zvítězil ve finále na Retro Open v Ústí nad Orlicí, když porazil Víta Kopřivu posledek dvakrát 6-4, tak jaké jsou pocity po vítězství? Pocity úžasné, že jsem to zvládl a vyhrál jsem v prvním setu, tam jsem ho breakl za 4-4, pomohla mi linea a tohle. No, pak jsem to dobře dopodával a pak v druhém setu to byl spíš boj nervů už potom. Jak byste popsal hnedka ten začátek zápasu, soupeře jste hnedka breaknul a on má zase breaknul zpátky hnedka? Tak bylo takové nervózní dneska, myslím, že oba dva jsme hráli lépe včera, protože samozřejmě to finále není jednoduché, hodně lidí a prostě je to finále, takže každý chce hrozně vyhrát, ale myslím si, že jsem to zvládl dobře. Co rozhodovalo v závěru toho prvního setu, když se soupeře breaknul na 6-4? Breakl jsem na 5-4 a pak jsem dopodával čistou hrou. A co se tam rozhodovalo v tom breaku? Dobře jsem podával. A v tom druhém setu se soupeře breaknul na 2-1, tak jak byste poslal tady ty momenty? Tam jsem zahrál nějak poctivě, tohle byl jsem uvolněný, protože jsem si řekl, to je ještě začátek, break jsem ho po druhé na 4-1. Uvědomil jsem si to, do té doby jsem nedal ani jednoho debla, pak jsem dal najednou dva, jeden rámem, no, takže už to byly nervy a jsem to dohrál někdy spoceně přes horu poslední game. Super, vás breaknul zpátky na 4-2, tak zapracovala už tam třeba trochu nervozita. Ano, určitě, tak samozřejmě to, oba dva jsme byli nervózní. Těžko říct, kdo víc, kdyby se to dalo změřit, no, tak nevím, ale měl jsem možná trošku víc štěstí třeba, jako v prvním setu určitě, tam jako mi to padlo, v druhém setu už jsem si to dobře, do těch 4-1 minimálně jsem hrál aktivně, dobře jsem si to uhrál a pak zase jsem to dobojoval, no, takže. Co jste si říkal v závěru toho zápasu, měl jsi tam i matchboli, nedokázal jsi nejdřív využít? Tak první na tom servisu vítěz zahrál aktivně, samozřejmě neměl šanci, to bych musel dát delší return. No ale pak samozřejmě jsem měl první matchball u servisu, měl jsem 0-30 teda, zahrál jsem výborně na 40-30, to musím tři míče vyzvednout, pak jsem si to uvědomil, tak jsem dal debla. Byla zhoda, zase za zhody vždycky zahrál dobře, matchball, pak dlouhá výměna, prohrál jsem ji, no a ten čtvrtý matchball, ten jsem proměnil. Tam jsem zabil forehand po lajně, tady krátký ještě před kříž, takže nějak mi to sedlo. Asi se vám hodně ulevilo v tom závěru, když se to dotáhlo na 6-4, no. Tam byla ta schoda. To se mi ulevilo, opravdu, co teda jo. Co myslíte, že v tom zápase nejvíc rozhodovalo? No, těžko říct, jako v tom finále to těžko dostat, kdyby to bylo nějaký jiný kolo, tak to dokážu víc popsat, jako to finále, to bylo prostě z obou dvou stran střídačka, jako já jsem měl výborné chvíle a pak jsem měl slabé chvíle, Vítěz taky tak, takže to je prostě finále, takže to je těžký popsat, jako co rozhodlo. V prvním setu se vám více dařilo na podání, v druhém setu už tolik ne, tak čím to bylo, že v druhém setu už se vám tolik nedařilo na tom prvním podání? Těžko říct, únava, nervy, vítr začal víc foukat, ale to jsou výmluvy jenom, takže nevím, ruku mám prasklou, těžko říct. Jak se vám tady hrálo v Ústí? Hrálo se mi hlavně včera, teda to byl můj jeden z nejlepších výkonů na Antuce. Vítěz taky včera podal výborný výkon právě a dneska jsme se to teda rozdali a myslím si, že oba dva jsme ubrali, ale i tak se měli dívat, myslím, na co dívat. Tady ještě v tom finálovém zápase proběhly takové momenty, že jste odvolali nějaké rozhodnutí rozhodčího, tuším. Tak co tady k tomu říct? Jako nějaké sporné míče? No, myslím. Pár jich bylo, no a tak to tak bývá vždycky. Rozhodčí rozhodl správně, vždycky jsme se podívali, zhodli jsme se s rozhodčím, žádný sporný míč nebyl, vážně. A jak byste ještě zhodnotil tu celou cestu tady turnajem? Nejdřív jste vypadli ve 4 hnedka v prvním kole, potom bez ztráty se tu jste prošel v singlu. No, ve 4 jsme prohráli 5-0 z 5, jak už jsem říkal, jsme měli hroznou smůlu a pak jsem měl celý týden, se mě drželo štěstí, hrál jsem aktivně, chodil jsem si pro to a ještě jsem bojoval, tak se mi to nějak sešlo. Vyhrál jste druhý turnaj v tomto roce i v kariéře, tak jste teďka v dobré formě, zvednul jste se, cítíte tady na tom turnaji? No určitě, tak na Antuce jsem letos nic neuhrál, vyhrával jsem na betonech stabilně několik zápasů na každém turnaji, na Antuce jsem vyhrál maximálně 2 zápasy do této chvíle po sobě a teď jsem vyhrál turnaj, takže je to pozbudivé. Na jaké další turnaje se chystáte? Si pojedu do Brna. Díky moc za rozhovor. Díky.